Tak já vám ukážu, jak vypadá moje hra v Brawl Stars, jo? S Edgarem. Takže začneme hru a když tak já se opravdu snažím, jo? Takže to zvládnem. Ale jo, tohle by šlo. Tak. Půjdeme si najít nějaký boxík. A možná bychom mohli tady tohoto sejmout, ne? Bum, bum. Bum, bum. Dobré. No. Bum, bum. Bum, bum. Dobrý. Nevím, proč říkám bum, bum. No, vezmeme si tady boxíky, ať máme sílu. Že jo? A tak, dobrý. Zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá